Jo. Oh. Dobře. Ještě zkusím toho gymnastu jednou, bylo docela zajímavý. Jo. To je docela dost peněz. To možná bylo potřeba zkombinovat s něčím. One foot invert. Zajímavý. Ale já nevím, jestli se to dá zkombinovat s něčím vůbec. Já... Jo, ne, moc to nejde asi. Tak když jsem tady, tak můžu vyzkoušet. Zase nějaký speciál. Teda. Možná bych mohl sehnat ty peníze. Radí. Když jsem tady. Tady jsem je viděl. Tady. 250, jo. Jo, pojď ještě se udělal nějaký ten speciální kickflip, nebo... nic se udalo. Tail grab. By údajně mělo být speciál, nebo trošku netradiční, ale nevím. No, takže... To by bylo. Už mi zbývá jenom peníze a 250 tisíc, takže 250 tisíc zkusím. Jak mohl zvládnout, rozhodně líp než ty peníze. Vše bude hrozný, tak jak to znám. A jdeme rovnou na tu rampu. Ještě trošku, musíme trošku slidovat. No, nic moc. Jdeme to. Otestuju, jak mi to ještě... Ty svoje speciální... No, nic moc teda. Musím si uvědomit, jak jsem to dělal původně. Au. Tak se nebude stačit moc. No jo, docela to jde. Sakra. Někdy dostanu 5000, někdy 14. Někdy kdo ví kolik. To fakt záleží na tom, na té rotaci asi hlavně. A dopadu. Logicky. Wow. No bych moc stát stihnout s trochu snahy. Neopakovat to moc často. Ty vole. Se nepůjde. Soustředíme se, ale dobrý. Bylo hezký. To nebylo hezký. Au. A to by mohlo jít. Sakra. Zase těsně? 232? Jsem mohl zvládnout. No, můj nejlepší zatím, jak vidím. Dáme nějaký manuály. Když to ani nestojí za to. Jdeme rovnou tam. Dobře. Jsem mohl hodit. Dobrý. Zachránil jsem to včas. Sakra dělej. Zdržovat se! I to mý rampy. Hop. Málo, málo, málo. Chce aspoň 10 tisíc vždycky. 13, dobře. Dobře. Dokud to dává aspoň 5 tisíc, tak to stojí za to. A pak je potřeba změnit trik. Tady tyhle se hrozně špatně přistávají, protože... Nikdy nevím, na kterou stranu je otočený, nebo co. Ne, nic moc začátek teda. Tam bych nemohl dát nějaký speciál. Sakra.
Ježíš, proč? To je klasika. Už od začátku vždycky. Vždycky tady ten pád dozadu. Tak nic. Sakra. Potřeba začít pořádně. Nic moc teda. Ještě by mě mohl přejet autobus. Jo, to je ono, takhle. Takže pozor tentokrát trošku. Proč? Brato. Žádný štvaní se s tím ne... Malá výška. A to už začíná být na nic. Já se mě potřebuji ještě trénovat na tu soutěž. Poslední. Tak, potřeba změnit trik. Ne. Tady to mě vždycky hrozně zdrží. A pak ještě musím znovu získávat výšku. Proč? Proč? Bude si jít. Sakr, někdy to jde, nikde ne. Nezdružím se, jdeme. Sakra. Tak jo. Začneme jednoduše. Tady to Indy je jedna z těch nejjednodušších kombinací. Jenom tlačítko napravo. Dobrý. Tak to má být, to je ono. A už to začíná být na nic. Jo, dobře, takže... Meloun, to je to podobná zkrátka, akorát nalevo. Škoda. Melon musíme využít taky, až úplně jak nejvíc to jde. A pak se přesuneme k tomu té komplexnější zkratce, která je potřeba dělat. Už je dobrý. Kombinací tlačítek. Sakra. Bych mohl zvládnout. Takže napravo, nahoru a napravo třeba. To ne, ty vole, proč? To ne. Sakra, crossbone je hrozně blbě vidět. To nebudu dělat. Tak. Proč teď jsi musel vyjet spát? Myslím, že to zrychlím.
Že by to by mohlo vyjít snad. Dobře, mute. Jsem ještě nedělal. Oh, teď jsem začal tu trošku náročnější zkratkou hned na začátku. Dám zkratku. Oh, crossbow. Oh, dobře. Vedlej. A, že by? Jo, akorát. Pff. Jo, tak je trošku potřeba plánovat. Pokud člověk není nějak extra schopný ovladač tady téhle hry. Ovladač.